Takže ahoj, vítejte u další videa a dneska to bude po takové docela delší době víkendový vlog. My jsme jako zbyli teda v IKEA, to se tam teda úplně nenatáčela, ale dali jsme si tam jako jídlo a tak. A koupili jsme tam pár věcí, chci vám teda asi 3 věci ukázat, koupili jsme tam toho teda víc, ale chci vám ukázat jenom takový ty 3 nejlepší věci. Takže asi začneme s tou věcí. To je stojánek na sluchátka, teda Stellinky, protože tam má taková sluchátka, já mám ta bezdrátová malá, ona má taky sice bezdrátová, ale jakože prostě Stellinka má taková sluchátka, takže vlastně to tam jakože takhle zdá a takhle to tam vlastně jakože drží. Jako druhá věc je takovýhle stojánek a jako poslední věc, s kterým mám největší radost, tak to je ten stojánek na tablet. Že už je druhý den a my dneska jdeme na Rhododendrony. A potom si teda ještě bude chtít mamka koupit nový mobil, takže ho jdeme asi omrknout a možná ho tam i koupíme. Takže teď jsme na lavičce a budeme dělat i burgery, takže jako minulý rok už to bude rok, co vlastně jsem vydala první video. A takže vlastně natáčíme to skoro ve stejný den, možná to vydám asi později určitě, ale jako natáčím to 11. května, ale tady to video podle mě vydám docela třeba za možná i měsíc, uvidím, ještě za dlouho to vydám tady to video. Takže už jsme doma a jdeme na ty burgery. Takže budete na ně potřebovat ketchup, potom hořčice, ať tam dám tady jenom trošku, potom maso, to máme přímo na burgery a je to i ochucený, potom bulky, akorát, že my máme z Německa, jak jsme byli v Tropical Island, takže, ale v Česku mají určitě taky, potom rajčata, jako my máme cheddar a nějaký sýr a salát. A tak, a pak dáte jenom dohromady. Já tam dám asi jenom maso, ketchup, možná trošku hořčice, sýr a nevím, jestli tu zeleninu, takže uvidím. Takže už máme hotový burgery. Dala jsem si tam teda, mám tam maso, mám tam rajče a salát a ketchup a trošku hořčice, stejkový. Tu doporučuji. A sýr, jo, to je na to maso jsem to nechala, to je to samý. A Stellinka má teda jenom sýr, salát, rajče a ketchup. Jo. Takže jdeme to ochutnat. Takže už je druhý den a nenatáčela jsem teda skoro nic dneska. Je už teda 6 hodin. Tohle jsme teda vyrobili dneska Stellinku ke dní matek. Nás to vyrobila Stellinka a já teda jenom tohle. A protože dneska je den matek. A už ta mamka rozhodla, jaký chce mobil. To vám zatím nebudu říkat. Uděláme si takový otvírání. Vám to pak ukážeme. A taky to jdeme vyzvednout. Takže nakonec si moje mamka vybrala iPhone v takovéhle zelené barvě. Je to teda iPhone 13, 128 GB. A k tomu jsme tady ještě koupili obal a sklíčko. A vlastně ještě budeme dokupovat originál kostku, jakože nabíječku. Prostě, když tam je jenom kabel a nabíječka tam není k tomu, takže to taky budeme ještě dokupovat. Takže už se to takhle přesouvá.